Ahoj, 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 zdraví vás Minecrafták a tímhle videem vám chci jenom říct, že konečně mám připravenou tu soutěž, o který už jsem mnohokrát mluvil, nakonec se z ní stala vánoční soutěž, proto tady stojím u stromečku, kterou tady postavili kluci a Inga. Teď nevím, kdo přesně, vůbec já teď poslední dobou nemám moc času na hraní, takže nechci nikomu ubrat jeho zásluhy. Nicméně vánoční soutěž, kdo mě sledujete na Twitteru a na Facebooku, tak už o tom víte, kdo ne, tak o tom víte teďka a je to na adrese soutes.minecraft.cz a je tam jednoduchý formulář se třema otázkama, který stačí odpovědět správně a já pak budu za 2 týdny necelý, prostě před Vánocema, losovat 12 výherců a každý si odnese nějakou hru. To tam máte tam na tom webu taky napsaný, můžete se tam mrknout, co je za ceny. První cena je Minecraft, pak jsou tam takové věci jako Portál 2, Torchlight 1 i 2, pozvánky do Doty 2 na Steamu, vlastně všechny hry, které tam mám, jsou na Steamu, akorát Minecraft teda se normálně aktivuje na Minecraft.net pomocí giftkódu. Ok, to je všechno, co jsem vám chtěl říct, jenom abyste o tom věděli, že to probíhá, času je dost, nemusíte spěchat, nemusíte se tam nahrnout všichni najednou, aby to ten web taky vydržel. Tak jo. To je všechno, co jsem vám chtěl sdělit a mějte se hezky, přeju vám hodně štěstí v soutěži a uvidíme se u dalších videí. Ahoj!